Pěkný den u programu Z Příbora. Dneska odpovíme na vaše dotazy a nejenom to. Přeji vám hezkou půlhodinku u Lokal TV. Zastupitelé Příbora schválili na zasedání v září smlouvy na prodej 15 pozemků. Na chodbě městské knihovny v Příborském klášteře byla otevřena výstava Pro tebe. Na turistickou akci Janáčkovy chodníčky přicházejí lidé ze všech koutů republiky. V Příboře jsou také tématem výstavní panely, jejich cena a hlavně umístění. Zdeněk Izer už podruhé zaplnil sál kulturního domu, jeho pořady táhnou. V úvodu 7. zasedání zastupitelstva města Příbora 11. září se diskutovalo o účastnících Mezinárodního festivalu historických měst v Turecku. Za Příbor rada města nominovala 4 radní, 5. místo nevyužila. Měl by jet úředník, který má na starosti památkovou rezervaci desítky let, namítl Bohuslav Majer z ČSSD. Hovořilo se i o hrazení cesty. Co se týká financování, máme v položce města částku na reprezentaci města ve výši 30 000 korun a dalších 10 000 korun nám byl dán dar od právě Sdružení historických měst a sídel. Očekávaným bodem programu byla lokalita za školou. Zastupitelé schválili smlouvy k 15 stavebním pozemkům, o které stavitelé projevili zájem. Naopak neschválili odkoupení pozemků pod kostelem svatého kříže od soukromého majitele. V souvislosti s těmito pozemky se hovořilo o parkovací ploše. Padlo rozhodnutí rekonstruovat radnici v širším rozsahu a najednou. Pro bylo 20 zastupitelů, jedna byla proti a dva se zdrželi. Zároveň s tím se zastupitelé 19 hlasy zavázali, že financování stavebních úprav radnice zabezpečí. Bylo rozhodnuto udělit cenu obce na základě doporučení Rady města a materiálu Komise pro občanské záležitosti Ladislavu Jergušovi in memoriam. V Různém Zdeněk Pařízek, zastupitel za KSČM, navrhl zvážit bezplatné parkování na náměstí, a to vzhledem k oživení centra. Starosta Jan Malík vysvětlil, že příjem za parkování na náměstí činí ročně cirka 200 000 korun, ale parkování je téma k jednání, dodal. Z těch automatů na náměstí se vybírá zhruba 200 000 ročně, což není zanedbatelná částka. Je to věc, kterou také zvažujeme a nechceme to řešit jenom na náměstí, chceme řešit celkovou koncepci parkování ve městě, protože to parkování je čím dál horší. Pan bývalý starosta se minule ptal na parkoviště za kopem. Na příští radě máme připravený už projekt změny parkování, kde by mělo dojít k navýšení počtu asi o 7 míst. Takže to parkování vnímáme jako velmi důležitou součást města. Pavel Netušil ze Sdružení Společně pro Příbor otevřel téma střelnice v Klokočově, její případné modernizace související se snížením hluku. Dana Forišková z KDU-ČSL připomněla, že existuje hluková studie, která prokazuje, že u blízkých staveb v Klokočově není porušován hlukový limit. Navíc s klubem platí dohoda týkající se provozu. Jediný občan přítomný na zasedání až do poslední minuty Miroslav Olšaník požádal přednášející, aby příště body jednání důstojně, stručně a přesto jasně osvětlili. Aby nejen lidé v sále, ale také u přenosu jednání věděli, o čem zastupitelé hlasují. Zasedání skončilo po 2 hodinách a pár minutách. Ve chvíli, kdy zmizela v Příboře tržnice před náměstím, bylo na celé ploše vybudováno parkoviště se spletí značek. Problematikou se zabývala rada města Příbora. Změní se tedy něco nebo ne? Ano, určitě se změní. Začali jsme spolupracovat s panem projektantem, s inženýrem Milichem, který dostal za úkol, aby prostě zjednodušil tento systém parkování, hlavně tak, aby uživatelsky to bylo výhodnější, a udělali jsme k tomu nějakou studii, kterou jsem představil na radě města. Následně byla ta studie představena na dopravním inspektorátu v Novém Jičíně, kde všechny ty změny, které jsme naplánovali, byly změněny, takže ubydou značky a komfort a uživatelské prostředí na tom parkovišti se změní k lepšímu. Teda doufám, že to občané ocení, protože dojde i k úpravě před domem s pečovatelskou službou, kde taky rozšíříme místa pro parkování. Hlavně ubyde teda značek a
zjednoduší celý systém parkování. V této chvíli se dokončuje projekt dohodnutých změn a pokud bude částka na úpravy z ní plynoucí schválena zastupitelstvem v říjnu, pak bychom se mohli změn dočkat už v listopadu. Ještě předtím musí rada města zaujmout stanovisko k žádosti některých obyvatel DPSky, kteří parkování u domu vůbec nechtějí. Smlouva z roku 2013 s firmou AVCZ, která zajišťovala svoz směsného i tříděného odpadu, v září 2019 končí. Od 1. října 2019 tuto službu zajistí technické služby města Příbora. Město se tak poprvé stane v této oblasti plně soběstačné. S tím úzce souvisí loňský nákup svozového vozidla. Může svážet netříděný odpad, ale i plasty, kovy, papír. Pro každou komoditu je určen jiný svozový den, případně půl den. Odpad bude odvezen na místo jeho zpracování ještě v den svozu. Papír poputuje do Šenova u Nového Jičína, plasty a kovy do Vratimova, bioodpad na kompostárnu na Točně. Jediné sklo bude nadále svážet dodavatelská firma. V žádném případě ale nedojde ke smíchání odpadu. Městu by se to finančně nevyplatilo. Nejdražší je netříděný odpad. Ten se sváží na skládku do Staříče. Svozové dny se nemění. Popelnice u rodinných domů musí být připraveny k vysypání ve svozový den v 6 hodin ráno. Od 1. do 16. října technické služby města Příbora budou přistavovat velkoobjemové kontejnery, a to postupně na 10 místech města, vždy v daný termín na dané místo. Jeden den se přistaví, druhý odveze. Vany jsou určeny na velký odpad z domácností, na starý nábytek, matrace, peřiny, zrcadla, sanitární keramiku, linolea, koberce a podobně. Určitě do kontejnerů nevkládejte nebezpečný odpad, suť a podobně. Přesný rozpis najdete na webu technických služeb i města Příbora a v měsíčníku. V Moravskoslezském kraji přibývá tzv. Senior pointů. 24. září byl otevřen v kraji už 14. senior point, a to v Novém Jičíně. Příborští seniori mají nejbližší kancelář v Kopřivnici v budově městského úřadu. Tuto službu využila od 8. listopadu 2017 i řada obyvatel Příbora. Centra slouží k sociálnímu, právnímu nebo i k bytovému poradenství. Lidé nad 55 let se zde mohou zaregistrovat do slevové sítě a vyzvednout si senior pas. V Příboře poskytuje na tento pas 50% slevu Muzeum Novojičínska. V těchto dnech jsou k dispozici zdarma seniorům nad 65 let hlásiče požáru a detektory oxidu uhelnatého. Kraj jich nakoupil další 4 tisíce. Díky těmto moderním hlásičům zvyšujeme bezpečnost našich občanů. Jsem rád, že hlásičů v domácnostech přibývá. Vždyť jen v minulém roce vyjížděli moravskoslezští hasiči k celkem 97 případů. S nadsázkou můžu říct, že je to vlastně zachráněných 100 životů. A za to jim děkuji. Kraj pořízením hlásičů pokračuje ve zvyšování bezpečnosti domácností seniorů. Senior Point v Kopřivnici je otevřen každé pondělí od 8 do 16.30. Budeme. 23. září zahájilo na 70 seniorů z Příbora, ale také okolí, 9. ročník muzejní školy. Jde o projekt Muzea Novojičínska příspěvkové organizace kraje. Muzejní školu pořádají už od 1. ročníku pracovníci pobočky v Příboře. Seniory čeká pravidelně každý týden 90-minutová lekce se zajímavými informacemi. Zájem na muzejní školu byl opět obrovský, máme úplně plný stav. Lekcí bude 11, máme přednášející, kteří jsou už osvědčení, oblíbení, jako je pan doktor Vařeka, pan doktor Rodan, ale také máme nové přednášející, jako je třeba paní doktorka Kumínková z Valašského muzea v přírodě z Rožnova pod Radoštěm, která bude povídat o lidové kultuře v takových ochrana po celém světě, jak probíhá, takže úplně nová přednáška. Opět pořádáme muzejní exkurzi, tentokrát se vypravujeme na Olomoucko a jinak ten průběh bude prakticky podobný. Opět tedy je spolupráce s městem, kdy se přednášky odehrávají v prostorách, které patří městu, a těšíme se, že to bude opět výborné jako vždy.
Jako první se představil absolventům předchozích ročníků muzejní školy známý Kamil Rodan ze Slezského zemského muzea v Opavě. Vloni přednášel o královských svatbách, letos si vybral královské pohřby. Posluchárna byla zaplněná do posledního místa. Někteří si dělali poznámky, jiní jen soustředěně poslouchali. Muzejní školu uzavře 2. prosince Daniel Drápala přednáškou na téma Česká touha cestovatelská. Je sice září, ale věřme, že 5. října se počasí vydaří. Pokud ano, pak neváhejte a i s dětmi přijďte na Den bez aut. V Příboře jde o tradiční akci. Sraz je o 2:30 po obědě na kopci u svatého Jána. K obloze se vznesou draci, které si přinesete sebou a uvidíte ukázku leteckých modelů. Odtud vás povostažený koňmi dopraví na ranč u Michálků. Podmínkou účasti na Dni bez aut je účast bez užití motorového vozidla. Na ranči u Michálků si opečete špekáček a budete kreativně tvořit se střediskem volného času Lunou Příbor. Akci pořádá město Odbor rozvoje s Lunou u příležitosti Mezinárodního dne bez aut. Chodbu městské knihovny piaristického kláštera ozdobily nové panely. Panely s kresbami a básněmi. Svou tvorbu s názvem Pro tebe vystavují Marie a Milan Farní. Jsou členy klubu Otevřeného srdce své pomocné skupiny sdružující lidi s duševním onemocněním. Někdy jsou předsudky ve společnosti. Říká se, že lidé s duševním onemocněním patří velmi na okraj. Já jsem se s tím mnohokrát setkal i ve svém životě, když mě lidé neznali hlouběji a dozvěděli se, že dlouhodobě vlastně jsem pacientem psychiatrickým, tak kolikrát si nevěděli, co se mnou počít. Ale potom, když se se mnou seznámili a více se dozvěděli o mě a o tom, jak s tím zápasím, tak si doufám řekli, že to se mnou i zkusí a myslím, že jsme společně i s dalšími toho dost dokázali. Klub zaštítěný příborskou organizací Academia Via Familia se letos sešel už 15krát. Výstava je jedním z výstupů těchto setkávání. Vernisáž proběhla 17. září za účasti řady hostů. Jsme překvapeni z toho, že přijel pan ředitel nemocnice Opavské, kde já vlastně už 40 let se léčím. Město zastupovali Pavel Netušil a Dana Forišková. Tvorbu manželů Milana a Marie Farných si prohlédli společně. Farní jsou manželi 32 let. Já jsem prostě viděla manželovi, to jsme ještě jako se spolu nescházeli, ale viděla jsem pár jeho obrázků, které vlastně byly kopie. Nějaké kopie. A já jsem prostě poznala, že má talent. Tak já jsem ho prostě přihlásila, to byla Lidová škola pro dospělé v Ostravě. Postupně Milan Farný přišel od kopií k vlastním obrázkům. 32 let tvořím a vystavuju od roku 90. Ty počáteční kresby byly z přetlaku toho, jak jsem byl zamilovaný do Marušky, tak to vznikalo hodně. Dneska si spíš hraju s těmi obrázky. Ty poslední obrázky, které vznikají, jsou takové hry, mám kolem sebe děti v rodině, tak jim maluju a oni si to vybarvují a tak. Paní Marie Farná nezůstává pozadu, píše verše, o které měli a mají zájem nejen její přátelé. Ofocovali si je, množili, kopírovali. Nakonec manželé našli řešení. Jsme se rozhodli, že to budeme dělat tak, že prostě budeme ty texty dávat na výstavy. Jako. A vlastně tím pádem aspoň trošku lidé jako si mohli přečíst něco z mé tvorby. Jako. Na výstavě nainstalované na chodbách městské knihovny v piaristickém klášteře si tak můžete prohlédnout, jak jsou zní obrázky a básně manželů Milana a Marie Farných. A jak zvládají oni i jiní život s duševní chorobou, to se dovíte na besedě v městské knihovně. Je naplánována na úterý 8.10. na 17. hodinu. Týžden v tutéž dobu bude opatroníž Aleš Dolný vyprávět o vážkách, o svých výzkumech a zajímavostech ze světa tohoto hmyzu. Máte tedy na výběr. Zdeněk Izer už po druhé v letošním roce vyprodal velký sál kulturního domu v Příboře. Babič se představil příborskému publiku 20. září se zábavným pořadem Na plný kule. Během necelé hodiny a půl rozmlouval s fiktivním dědou, kterého sám stvárnil. Na první pohled to nebylo znát.
Děda objevil a poprvé spustil webkameru a s chutí si povídal se svým vnukem. Před divákem se postupně odehrávala scénka za scénkou, vždy s jiným převlekem, jinou pointou, zcela odlišnými tématy. Rozhovory střídali videospoty i hudební vystoupení, parodie známých osobností, například Jarka Nohavici či Michala Davida. Zdeněk Izer je známý tím, že poslední pořady si připravuje z velké části sám. Sám si píše scénáře, tentokrát byl i kameramanem, i když někdy s pomocí dcery. Velký podíl má i na výrobě kulis a všech technických vychytávek. V kulturním domě bylo vidět, že nezaměnitelný humor Zdeňka Izera táhne diváky všech generací. Klub českých turistů v Příboře pořádá od roku 1976 Janáčkovy chodníčky. Od roku 2003 k turistickým trasám různých délek klub přidal i dnes tolik oblíbené cyklotrasy. V sobotu ráno 21. září počasí ukazovalo svou vlídnou tvář. Sluníčko svítilo od samého rána a tak na startu turistické akce Janáčkovy chodníčky, akce Příborského klubu turistů, se zaevidovalo 69 pěších i cyklistů. Start byl na vlakovém nádraží. Na místě si každý účastník mohl vybrat z několika připravených tras. Dneska mám cyklo 60 km, tak to my běžně jezdíme. To máte na čeládnu a zpátky a je to taky skoro 60. No na kole, protože sám nechci chodit pěšky a jenom 30, je hezky, je třeba si kochat trochu. Trasy na kole jsou oblíbené už od roku 2003. Ty trasy na kole jsou asi, jedna je 30 km, jedna je 60 km, ta 30 km se přibližuje asi tak zhruba té trase, co je těch 25 km na Palkovské hůrky, na ten Kubankov, a ta 60 km, ta se přibližuje té trase 50 km pěší, to znamená, že to je na Ondřejník se vyjede. Cyklotrasu 30 km si zvolilo 14 lidí, 60 km 5. Z pěších tur byl největší zájem o 15-kilometrovou z Příbora a zpět. Vydalo se na ní 17 turistů. Stejnou délku, ale jinudy, zvolilo 12 lidí. Pět účastníků Janáčkových chodníčků zdolalo pěšky 25 km, ostatní šli 10 km. My jsme si zvolili trasu 10 km a půjdeme autobusem a potom se zpátky budeme vracet do Příbora. Nejmladšímu turistovi bylo 5, nejstaršímu 82. Přijeli turisté z Hradce Králové, Litovle, Havlíčkova Brodu. Někteří poprvé, jiní po několikáté. Proč? Pro kondici, zlepší si kondici. Je to velice jednoduchý, protože mám rád turistiku, i když mám trochu problémy zdravotní s kyčlem, ale ten kterým hrozně miluju. A vždycky jsme mu jenom tak nějak projížděli, pochopitě, byli jsme třeba na Lysýho se nebo podobně, ale tady ne. To je jedna věc. Druhá věc, plně mi takový záznamník celorepublikovej, co uděláte za nějakou oblast nebo za kraj respektive, tak dostanete rozřídko. No a Moravskoslezský nám chybí. A jsme asi po osmé, takže každoročně. Takové příjemné setkání s přáteli, pěkné trasy, pěkné hospůdky. Je to tak, cíl byl totiž v Příboře v hospůdce u Čechů. Krásné počasí, vyšlo to celkem, takže je tam ta účast kolem 70 lidí, jsme celkem spokojeni. Letošní Janáčkovy chodníčky byly v pořadí už 43. a organizátoři byli spokojení. 30.7.2019 skončil v domě číslo 29 na Příborském náměstí prodej obuvy. Skončil po 90 letech. Provozovatelka prodejny se přestěhovala do jiné části náměstí. Přízemí domu, který v roce 1929 vystavil Baťa a nyní patří městu, je prázdné. Jde o plochu 252 metrů čtverečních. Ten dům může být pro někoho zajímavý například v tom, že je vzadu rampa. Ano, takže my jsme měli určitou představu jako vedení města, že by tam mohly být potraviny, případně nějaké restaurační zařízení. Pan starosta v tom směru vyvíjel určitou aktivitu, nicméně konkrétní zájemce nemáme, takže poslední rada města minulý týden vyhlásila záměr tento dům pronajmout. No a v tom záměru se přímo píše, že rozhodující bude ten způsob využití objektu. Že teprve na druhém místě je cena. Takže chceme mít pod kontrolou to, co se tam bude dít.
V záměru je uvedena cena za nájem 420 korun za metr čtvereční a rok. Přepočtem měsíčně se předpokládá nájem 8 820 korun. Jde o částku bez energií. Město je v případě nutnosti stavebních úprav v přízemí domu ochotno se na úpravách finančně podílet, například formou zápočtu za nájem. Záměr byl vyhlášen a termín doručení je 21. října do 12 hodin. Ano, to do té doby mohou chodit nabídky. Výstavní panely měly být v centru města Příbora nainstalovány 14. září roku 2019, to znamená ke dni, kdy jsme v Příboře slavili 30. výročí vyhlášení centra města městskou památkovou rezervací. Výroba se opozdila a tak tyto panely zde byly umístěny 17. 9. Předtím ale prošly schvalovacím řízením. Nejdříve 20 zastupitelů v rámci rozpočtu schválilo peníze na tyto panely a poté 14 zastupitelů z 18 přítomných schválilo podobu panelu a také jejich umístění v centru města. A tak od 17. září 2019 máme tady na náměstí Zikmunda Frida před sousoším Panny Marie tři výstavní panely. Pan starosta o nich nejednou hovořil jako o uměleckém díle. Ty panely sami o sobě jsou uměleckým dílem. To je podle mě nejdůležitější říct, že se nejedná jenom o nějaký funkční prvek, který má ukázat něco k výstavě, ale je to umělecká socha. Socha, kterou pro nás vytvořila Christine Habermann von Hoch, která je velice významnou sochařkou nejen v Příboře a okolí, ale i ve světě. To je první věc, že bychom měli si vážit toho, že na území města máme takhle významného umělce. Ty panely v podstatě jsou z mého pohledu důležité proto, že jsou nějakým odrazem doby. Každá doba to náměstí něčím zkrášluje. Máme tady sousoší Panny Marie, je tam kašna a současným projevem můžou být třeba tyto panely. Chápu, že každý člověk to vnímá jinak, že tyto panely mohou vzbuzovat mnohé kontroverze. Tak to bylo, je a bude, že umělecká díla budou vzbuzovat tyto kontroverze a vždycky ukáže až nějaký odstup časový, jakým způsobem se to dílo bude líbit nebo ne. Já se musím zeptat, říkáte, že to umělecké dílo je bezesporu, že paní Christine Habermann je úžasná žena, vynikající kovářka i sochařka. Vy říkáte, ona vytvořila toto dílo, asi ho nevykovala, si myslím, ale je v tom tedy ta myšlenka, nebo jak to máme chápat, jako čem ta uměleckost podle vás a vlastně podle laiku spočívá? Tak nevytvářela je osobně, podle mého vždycky nejdůležitější koncept a v současném umění je ten přesah v těch technologiích. Máme tam náš vlastně erb umístěný v těch prvcích, který je vylejzrovaný, což je úplně nejmodernější technologie zpracování kovu. Za mne bych úplně nerad hovořil o tom, jaký je význam těch prvků. Budeme mít vernisáž slavnostní otevření 7. října, kde určitě Christine vystoupí a popíše, co je vlastně tím důležitým na tom jejím díle. Z mého pohledu se jedná o něco, co přitáhne na náměstí lidi, a i to, že se o tom díle všichni baví, že ho například někteří jako nemusí, je pro mě důležité, protože se vytvoří diskuze. Diskuze a to je z mého pohledu velice důležité. Lidé skutečně diskutují, diskutují také na sociálních sítích, dávají lajky, zda se jim líbí nebo nelíbí a vyjadřují názory. My, kdybychom zveřejnili anketu z tohoto místa, pak by se zdála být neobjektivní, protože skutečně jsme nenašli jediného člověka, kterému by se umístění panelu líbilo. Naopak někteří vyjádřili radost z toho, jak jsou panely vyrobeny, ovšem s tím, že by se určitě pro ně našlo vhodnější místo. Brzy po instalaci díla, to znamená hned vlastně dva dny poté, byl na radnici dodán podnět městské organizace KDU ČSL. Tak my jsme vlastně hned
první den 19. září podali podnět na městský úřad, ale bylo to na základě toho, že jsme se takto dohodli na radě, abychom ten podnět podali, že bychom byli rádi, kdyby se podařilo najít jiné vhodné místo pro umístění těchto výstavních panelů, těchto výstavních prvků, těchto uměleckých děl, protože se domníváme, že před sochou Panny Marie to není úplně zcela vhodné a zcela šťastné místo. Je to stanovisko výboru městské organizace KDU-ČSL a já jsem byl pověřen jako předseda, abych tuto žádost oficiálně podal. Má organizace představu, kam s panely? My jsme určitě přemýšleli kam a jak, jsme dokonce ochotní být napomocní při tom samotném přesunu. Nicméně my si nechceme vyhraňovat nějaké právo, že budeme opravdu určovat, jestli to bude vpravo 10 metrů nebo 5 metrů, ale byli bychom rádi, kdyby to opravdu před tou sochou Panny Marie, kde je jednoznačně uvedeno, že to bylo prostě postaveno, nebo ta socha byla zbudována proto, aby ochránila příborské občany před morem a zároveň jako poděkování za ochranu. Domníváme se, že to není zcela vhodné. A tak jsme se zeptali pana starosty, zda umístění těchto panelů je definitivní, anebo zda se dá uvažovat o jejich posunutí po případě přemístění. Ještě připomínám, že umístění a podobu panelu schválilo 14 zastupitelů z 18 tehdy přítomných na zastupitelstvo. Tak pro to slavnostní otevření bych byl moc rád, kdyby ta místa zůstala tak, jak jsou. Samozřejmě už když se tvořil ten koncept, tak se jednalo o přemístitelné prvky. Já si dokážu představit, že tyto prvky budeme používat i pro prezentaci města v jiných městech, že bychom ty prvky mohli použít, když pojedeme na nějaký festival, kde se bude město prezentovat, nebo mohou podle mého být umístěny třeba i v piaristických zahradách. Takže já bych neviděl to, jak jsou umístěny, úplně definitivní. Ale za mne je to určitý výraz, který odsouhlasila autorka, byla u toho i komise městské památkové rezervace, takže i památkářky, kolegyně Romana Šašínková, která také nemalým způsobem přispěla k těmto dílům, tak se všichni shodli na této konfiguraci pro to první umístění a proto si myslím, že bychom měli vydržet a nějakým způsobem až časem prověřit, zda se jedná opravdu o něco, co by někoho mohlo velice jako rozrušovat a případně ty sochy můžeme opět přemístit. Nabízí se otázka, je to zároveň odpověď na podnět městské organizace KDU-ČSL? Ano, odbor rozvoje města už připravuje odpověď a já za sebe si opravdu myslím, že bychom měli vydržet. Z důvodové zprávy, která je zveřejněna na webu města Příbor, vyplývá, že toto umělecké dílo má předpokládanou cenu 435 tisíc korun plus 17 400 korun budou stát vnitřní výstavní panely, které zde budou nainstalovány už 7. října. A 7. října v 17 hodin zde bude zahájena i výstava s názvem Život v městské památkové rezervaci. Takže se přijďte podívat. Pokud máte v plánu jít s dětmi nebo s vnuky do kulturního domu na Loutkovou reví, nevadí, tato výstava nebude časově omezena. To je pro dnešek od nás všechno, těším se s vámi na viděnou u Lokal TV Příbor opět příště, a to znamená za týden.